Blíží se ten čas, kdy Pán Ježíš přijde. My nemůžeme říct, protože Pán Ježíš řekl o té hodině a o tom dnu nikdo neví. Ale řekl nám o tom, že když uvidíme ty věci, tak se můžeme připravovat na to. Můžeme očekávat jeho příchod. Když se rozhlédneme po tomto světě, my to vidíme. My to vidíme, jestliže apoštolové mluvili, že už se to blíží. Jestliže naši dědové a otcové, kteří nám přenechali víru, říkali, že už jsme v posledních časech, oč víc jsme teď. A víte, tenhle ten poslední čas není, že vždycky bylo potom dobře. Teď je to takové, že dobře už nebude. Ani ať se nemýlí žádný křesťan, nebude to lepší. Nebude to lepší pro církve, nebude to lepší pro křesťanství, nebude to lepší pro svět, nebude to lepší pro naše osobní životy, bude to horší. Ten plán tady je, nad tím manifestují jiní, kteří regulují tento svět. Ale my jako církve jsme tady jako světlo. My jsme tady jako naděje. My jsme jako ty, který mluvíme do ty tmy o záchraně a spasení člověka. Protože o to jde. Nejde o to, že tady žijeme hezký život. Jde o spásu našich duší. Jde o spásu našich životů. Jde o to, že jednou budeme věčně v nebi. Víte, my si nedokážeme, bratře a sestro, představit, kde budeme. Pán Ježíš řekl, co oko nevidělo. Co ucho neslyšelo. Co na lidský rozum nepřišlo, to všechno připravil Bůh těm, kteří ho milují. A tohle je něco, kdy mnozí, křesťané, kteří umřeli a Bůh je potom vrátil zpátky, třeba pro nějaké svědectví, nebo že ještě nepřišel jejich čas, oni vždycky říkali jednu věc, nám se nechtělo na zpátek. Nám se nechtělo znovu na ten svět, protože to tam je strašně krásně a nádherný. Bůh řekl, život člověka na zemi bude 70 až 80 let. A tečka. Potom, komu je víc, to zase máme jiné slova Boží, neboli zaslíbení, kdo miluje otce a matku, tak potom je dlouho živ. Ano, tak Bůh mu přidává. Takže vidíte to, že v duchovním světě jsou určité zákony. Ano, ale život člověka je 70-80 let a tady se rozhodujeme, kde budeme trávit věčnost. A já mám takovou jednu otázku, sestro a bratře a milí příteli a pro všechny, kteří i sledují video, i vy, co tady posloucháte, mám jednu otázku. A musíš si na ní zodpovědět. A ty musíš vědět, že tu otázku dokážeš zodpovědět. Prosím tě, drahý, milý, jsi připraven na to, že Ježíš přijde a že jdeš k němu. To musíš vědět ty. Jsi na to opravdu připravený. Protože se může stát komukoliv z nás. Protože my neznáme tu hodinu. My neznáme ten den. Možná teď si říkám, jsem spasen, ale večer něco udělám a ten večer přijde Ježíš, protože jsem neučil pokání. Nedostaneme se s hříchem do nebe, nedostane se tam nic nečistého. To říká Boží slovo, nemylte se. Do nebe se nedostane nic nečistého. Jenom ty, kteří přijali Ježíše Krista za svého spasitele a jsou očištěni jeho krví. A to je ta otázka, protože mnozí křesťané jdou nějakým správným způsobem, jdou s Ježíšem, ale najednou spadnou, oni neučinějí pokání a nechají to tak být. V tu chvíli může přijít Ježíš. Některé křesťanské církve káží o tom, že jestliže seš jednou spasen, tak seš navždy spasen. Ale to neodpovídá tomu, co já vidím v biblickém podtextu. Protože jestliže jsem jednou spasen a nevždy spasen, tak ať dělám cokoliv, já už prostě do nebe jdu. Rozumíte to? To ti jakoby ubírá toho jít za Kristem. Protože já ti ukážu desítky, možná stovku veršů, kdy Bible mluví o tom, že máme žít svatým způsobem, že máme chodit jako on,
že máme žít, milovat Krista, že se do nebe nedostanou nečistý věci, nedostanou se tam lakomci, nedostanou se tam hříšníci, nedostanou se tam podvodníci, nedostanou se tam ty, kteří nejsou očištěni Ježíšovou krví. Proto ty církve se mýlí a dávají falešné evangelium křesťanům, který potom jenom sedí, nic nedělají, protože jsou spaseni. To tak není. My si nezasloužíme ten život, ale my tady máme pokání. Já mluvím o tom pokání, já mluvím o tom, že lidé opravdu činí pokání a pokání není jenom to, bratře a sestro, že se omluvíš, ale že se otočíš o nějakých 180 stupňů a jdeš úplně jiným způsobem. Nemůžeme se omlouvat pořád Bohu, pane, tak nás nezlob, zítra to uděláme znovu, zítra nás čekej. To nejde. Pokání je kání se z toho, co dělám špatně a otáčení se o 180% stupňů, pardon, a jít jinou cestou, protože k tomu máme sílu. Hříšník, který nepřijal Ježíše Krista, se nemůže vzdát třeba alkoholu, cigaret, drog, nějakých svázaností a věcí, ale my máme tu sílu, protože Duch Boží je v nás, o tom jsem kázal minule, máme sílu, máme něco, co je vloženo do nás a máme všecko, co k pobožnému životu patří. To můžeš číst 2. Petrova, první kapitola od 3. verše. To se tam můžeš podívat. A to je velmi důležité. Přemýšlej o tom, bratři a sestro. Jsi připravený, že když Ježíš přijde. Hele, řeknu ti jednu věc. Tatínkům třeba řeknu, umíš si představit, že tvoje rodina odejde a ty tady zůstaneš? A tvoje dítě je nahoře? A nebo maminky, umíte si představit, že vaše děti odejdou a vy tady zůstanete? A nebo manželky? Možná mi někdy manželky řeknou, jo, manžel odešel, nebo opačně, jen tak, z legrace. Rozumíte mi? Nebo rodiny? My tady zůstaneme, naše děti jsou pryč. A nebo opačně i pro děti. Rodiče odejdou, děti tady zůstanou. Tohle všecko se může stát. K Bohu jdeme, když jsme spaseni a máme očištěné hříchy a žijeme ten způsob pokání na každý den, následujeme Krista. Já neříkám, abys byl perfekcionistní. Já neříkám, abys byl dokonalý. To nikdy nebudeš. Ale máme tady něco, nebo někoho, kdo vede naši víru. A to rozhodnutí svobodný je na tobě, na tobě, na tobě a na mě. Rozumíte mi? Stále od Adama a Evy, nebo od Evy, u toho stromu, stále máme do dnešního dne stálenou správně. Vezmu, nevezmu. Zřeším, nezřeším. Víte, když já jsem dříve řešil a nevěřil jsem Ježíše Krista, tak já jsem kolikrát chtěl od něčeho přestat, od drog, nebo od nějakých těch závislostí, nebo od něčeho, a ono to nejde. Ono to nešlo. Protože jsem potřeboval Boha. Potřeboval jsem Boha, který vládne celému vesmíru a který mi dal Boží slovo, které je ve mně silné. Ale to, abych já se dostal do svobody a do uvolnění, je to, že já to vezmu. A že udělám nějaký krok. Rozumíte mi? Protože Boží moc ve mně začne něco vytvářet a něco dělat. Ale to, co ti chci dnes říct, protože Ježíš může přijít dneska večer, může přijít zítra ráno, může přijít za 2 měsíce, může přijít za rok, já nevím. My jenom víme, když se koukáme z okna našich domů, když se koukáme na televizní noviny, když čteme, říkáme si, to je poslední čas. O tomhle Bible mluví, o tom všem Bible mluví. A tak je důležité, jako chci se říct, pane, jsem připraven. Není na mě něco, co by ti vadilo. Není něco, co jsem nedal do pořádku. Pane, nedržím si nějaké neodpuštění, protože tohle všechno tě bude stahovat dolů. Tohle všechno bude jako závaží na našich nohou. Jedna sestra, to je příběh několik desítek let, a myslím, že to říkali vaši rodiče, tenhle příběh. A existuje jeden příběh, kdy jedna sestra se modlila za vytržení. No a potom měla sen. A ona měla sen, že bylo vytržení, pán Ježíš přišel, otevřelo se nebe a ona letěla vzhůru. A už byla málem u Ježíše a jenom cítila, že jí něco stahuje dolů. Říká, a ty chtěla jakoby na toho Ježíše došáhnout a teď jí to stahovala, se koukla a ona tam měla uvázaný šátek. A ten šátek si jednou půjčila od jedné sestry. A ta sestra jí říkala, nezapomeň mi ho vrátit, a ona jí ho nevrátila. A to jí jakoby stahovalo dolů.
nemluvíme o tom, že nějakou věc, kterou si nevrátil, tě bude stahovat dolů. Tady jako by byla ukázka, co jí Duch Svatý chtěl ukázat. Všechny věci. Přemýšlet o tom a ptát se, Pane, dal jsem si všechno do pořádku, aby někdo o mě nemluvil, že jsem zloděj, aby někdo o mě nemluvil, že jsem podvodník, aby o mě někdo nemluvil, že jsem hříšník a tak dále. Mám všechny věci v pořádku. Udělal jsem všechno, co jsem mohl z Ducha Svatého. A když se ptáš, tak Duch Svatý ukazuje. Rozumíš? Proto vždycky říkám, a vy víte, znáte ten moje kázání, vždycky říkám, ďábel ti chce do tvé mysli dát tolik starostí od rána do večera, jenom abys nepřemýšlel. Protože když člověk začne přemýšlet, tak Duch Boží začne pracovat. Když čteš Římanům 1. a 2. kapitoli, tam to jasně vidíš. Bůh tam říká všechno, co o Bohu může být známo, to všechno Bůh zjevil. V přírodě, ve všem. A člověk, když začne přemýšlet, tak víte, k čemu dojde? Dojde k závěru, že Bůh existuje. Ale no, nesmí přemýšlet, a ďábel to ví. A tak tě zahltí starost má, zahltí tě všemi věcmi, jen aby si ráno vstal a měl si takovouhle bublinu a takovouhle hlavu až do večera. A večer jdeš spát a ono ani nemůžeš spát, protože nad tím přemýšlíš a ráno vstáváš a bude tě z toho hlava. A to je přesně ten jeho plán. Nepřemýšlíš, nepřemýšlíš, nepřemýšlíš. Křesťani, nepřemýšlej o tom, Pane, žiju dobře, nedělám něco špatně. Pane, nechceš něco v mém životě změnit? Pane, mám všecko v pořádku? Pane, nedržím si neodpuštění? Pane, nemluvil jsem o někom zle? Pane, neudělal jsem něco někomu? Pane, jsem dobrým manželem, jsem dobrou manželkou? Pane, neškodím někomu? Rozumíte mi? To jsou otázky, kdy Duch Svatý potom mluví. A to je to, o čem mluví Bible. Aby jsme sami sebe hlídali. A potom ten zlej se nás nedotkne. To je 1. Janova, 5. kapitola, verš 18, jestli by se chtěl podívat. Ty, kteří jsou znovu zrozeni, hlídají sami sebe a ten zlej se jich potom nemůže dotknout, protože jdeme s Kristem. Pamatujme, že to má taky druhou stránku mince. Ano, druhou stranu. My jsme lidé, kteří potřebujeme Boha. My nesvedeme nic sami za sebe. My nedokážeme prostě žít svatě, my potřebujeme svatýho Ducha k tomu všemu, který nám dává sílu. Ale to, co Bůh pod nás chce, je to naše osobní rozhodnutí. My se svobodně rozhodujeme. Ve všech věcech. Na každý den se rozhoduju, jestli budu uctívat Pána, rozhoduju se, jestli se budu modlit, rozhoduju se, jestli si přečtu Boží slovo, rozhoduju se, jestli budu nějaký čas s Pánem, rozhoduju se, jestli budu jednat tak, jak chci jednat, rozhoduju se, že nebudu jednat tak, jak nebudu jednat. To je na tobě. A to tvoje rozhodnutí dá nějakou sílu do pohybu. Pochop, rozděl si Boží království a rozděl si ďáblovo království. Teď ty seš na té hranici. Tvoje rozhodnutí, osobní, dobrovolný, tě hází do toho, čem se ty rozhodneš. Dá působení nebo manifestuje se nějaká ta strana v tvém životě podle tvého osobního rozhodnutí. Rozumíte mi? Ježíš nás nesvázal, nedá řekl tak a tak, budeš poslouchat, budeš dělat tohle a tohle. On nám dal jenom ty přikázání. On říkal, když tohle budeš dodržovat, bude to dobré. Já budu s tebou. Budeš požehnaný. Bude požehnaná tvoje díže, požehnaný tvý děti, požehnaný tvůj dům, ale když nebudeš tyhle věci činit, budeš prokletý, budeš mít tyhle věci a můžeme to číst. Ježíš naplnil ten zákon, ale dal nám už, že už my se tak nemusíme snažit, protože to máme napsané v našich srdcích, když chodíme s Kristem. Ale stále to naše osobní rozhodnutí, jak se osobně rozhodně, a sestro, na každý den dá do pohybu to království a manifestaci do našich životů. Rozumíte mi? A to, jak se my rozhodujeme, to manifestujeme potom. A to je důležité. A všichni křesťani by si v dnešní době měli uvědomit a začít zpytovat sami sebe, jestli jsme připraveni jít do nebe. Jestli jsi připraven a víš, že když dnes Ježíš přijde, jdeš s ním. Víš to? To je důležité. To musíš vědět ty. Protože potom bude pozdě. A máme spoustu veršů,
víme, Matouš 7. kapitola, verš 7, Matouš 7. kapitola, to doporučuji prostudovat celé, protože tam se mluví o ty bráně, o široké cestě, jak jdou do pekla lidé a málo nalezají k úzkou cestu nebo úzkou bránu. Potom se tam mluví o tom, že jsou jakýsi křesťané v uvozovkách před Bohem a řeknou, pane, ale my jsme v tvým jménu prorokovali, že, a uzdravovali a dělali jsme, když si nás přeci znal a já jsem seděl na tom místě a poslouchal jsem Jirku a kázání a byl jsem vždycky první a jak byla to, tak jsem se hned jsem do toho šel a ty víš. A pán Ježíš řekl, já jsem tě nikdy neznal a to je to, od co my musíme vědět. Pamatujete si na ten příběh, když jsem mluvil o tom, že jsem miloval Johna Lennona a všecko jsem o něm znal. Všecko jsem o něm věděl. Já jsem vypadal pomalu jako on, ale kdybych se s ním setkal, tak on by řekl, že mě nikdy neznal. Protože jsem se s ním nesetkal. A to je někdy v křesťanském životě. My víme všecko, co je napsané, my dokážeme citovat, my to známe všecko, ale my jsme se nikdy nesetkali s Kristem. Ale to je základ křesťanství. Náš základ není víra. Jenom náš základ je víra při setkání s Kristem. To je ta naše víra, která žene dopředu náš potenciál a náš život. Takže naše víra není postavená na nějakém učení, na tím, co je napsáno, na nějakém zaslíbení, ale na skutečném vztahu a setkání se s Kristem. Rozumíte? A potom tady ty budou tam stát řeknou, ale my jsme to dělali. A pán Ježíš říká, ale já jsem vás nikdy neznal. Vzpomínám si, kdy pán Ježíš ještě říká, někde v Lukášovi a říká, proč mi říkáte pane a pane a neděláte, neboli nečiníte to, co říkám. Proč mi říkáš pane a neděláš to, co říkám? Víš, co to znamená, když někomu říkáš pane? Jseš mu podřízený. Jako otroci, kteří pracovali, jako nádeníci, kteří pracovali pro nějakého pána. Pán jenom tak ukázal, oni hned věděli a ano, on přišel, oni se opásali, starali se o všechno a starali se pořádně. A proto pán Ježíš definuje, říká, proč mi říkáš pane a neděláš to, co říkám. Tak proč to říkáš, rozumíte? To jsou velmi důležité věci. To jsou věci, přemýšlíme. Protože když přijde vytržení a my třeba odejdeme a ty tady třeba ty zůstaneš tady, potom bude pozdě. Rozumíš? Potom bude pozdě. Potom bude prostě na pláč, na křik, na změnu. Teď, pane, teď už to vezmu. To je pozdě. Některé věci, kdybych mohl jít do historie, znáte to všichni, bychom mohli změnit. Je to tak, změnil bys některé věci, některé situace, a ono už to nejde. Už se stane. Rozumíte? Už se to nemůže vrátit. Už se stalo. To znamená, teď je ten čas. Pán Ježíš říká světu teď, kdyby si slyšel jeho hlas, nebo Boží slovo. Teď, dnes je ten čas. Dnes se neodvrací, jestliže slyšíš jeho hlas. A proto ta otázka pro nás je velmi důležitá si položit. Jsem spasen a vím, že jdu do nebe. Vím, že Ježíš mě odtud vezme. Vím, čekám na jeho příchod a jsem si jistý, že odcházím. Izajáš 29:15. Běda těm, kdo své úmysly před Hospodinem v hloubce skrývají, kteří své dílo ve tmě konají a myslí si, kdo nás vidí, kdo o nás ví. Víte, kolik lidí, ba dokonce bych si troufl říct, spoustu křesťanů, něco dělají ve tmě a říkají si, kdo nás vidí. Teď nikdo o tom neví, co my děláme ve tmě. Když se přesuneme do nového zákonu k učení pána Ježíše, co on říká? Všechny věci, které byly v skrytě, budou hlásat ptáci na střechách. To znamená, víte, to mě fascinuje, tady je opravdová spravedlnost. My někdy hledáme spravedlnost, tohle je nespravedlivý, tohle se neděje spravedlivě, tohle není správný, ale spravedlnost je jenom Bohu. Bůh všecko vyvede spravedlivě ven. A jednou ten den přijde. Jako jednou každý z nás umřeme. Jako jednou, vždycky jednou shromáždění tohle skončí. Jednou přijdete domů. Pondělí jednou pojedete do školy. Prostě ten čas, vždycky je nějaký ten čas. Na všecko čekáme. Jednou se ocneme před Bohem. A nebo jednou budeme vytrženi.
Jednou se otevře, ten čas přijde. A je třeba si uvědomit, já buď budu vytržen, anebo nějaké okolnosti přijdou, že můžu odejít i dřív. A to seš i ty. Můžou přijít nějaké okolnosti, a než přijde Pán Ježíš, můžeš odejít z tohoto světa. Můžeš umřít. Tohle je skutečnost a je to součástí lidského života. Lidé někdy žijou, jako kdyby neměli umřít. Křesťané někdy žijou, jako kdyby Ježíš neměl přijít. A pak, až přijde ten čas, tak na všechno bude pozdě. Bude pozdě. Když manžel řekne manželce, aby uvařila oběd, že přijde ve 2 hodiny z práce a bude mít děsný hlad. Ona to neudělá, on přijde, tak ona řekne, ale já to uvařím na večeři, ale už je pozdě, já mám hlad teď. Teď jsem se chtěl najít, teď je odpoledne, teď to není hotový. Rozumíte? Pak bude na všechno pozdě a to je třeba opravdu. Chtěl bych ti ještě jednou říct jednu věc, bratře a sestro. Každý z nás jdeme sami za sebe za Pána. My nemůžeme jakoby se držet, no manželka je třeba pozadu, nebo moje děti ještě nevěřej, anebo my se nemůžeme dívat na ty, kteří jsou kolem nás, protože my jdeme sami ze sebe. Tebe Pán Ježíš povolal, ty běž a následuj ho. Rozumíte mi? Nemůže nás zdržovat žádný člověk, protože ten člověk tě nezachrání. Ten člověk za tebe nebude ourodovat před Bohem. Ten člověk ti nedá spasení. Je to Bůh, který ti dá spasení a když tebe volá, tak volá tebe, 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 tebe. Nesmíme se dívat na děti, na manželky, na manžele, na babičky, na dědečky. No víš, až ne. Teď. Teď jsi ty a teď je tady Bůh. A my tady máme modlitbu a máme tady Boha. My můžeme potom s modlitbou prolamovat ty věci, aby Bůh zasahoval naše rodiny. Ale tohle to ti chci říct. Když přijde Ježíš, ty nepojdeš do nebe jenom kvůli tomu, že tě zdržoval manžel nebo manželka, na to je pozdě. Tohle to prostě Ježíš řekne, tebe jsem zavolal. Tebe jsem povolal. Nemůžeš se otáčet za jinýma lidma. Ty a já. To jsou věci, o kterých musíme přemýšlet. A musíme vědět, že jsme opravdu spaseni. Bratři a sestry, já bych nechtěl být v nebi a tam prostě jenom někteří z vás by tam stáli vedle mě. A já bych tak řekl, tak kde jsou ostatní? Kde jsou ostatní? Pane, to jsem asi buď špatně kázal, nebo jsem dělal něco špatně, nebo ty lidi si to nevzali k srdci, já nevím. Ale já chci, kolik náš sbor je, 25-30 lidí, já chci, abyste všichni do jednoho přišli do nebe. Řekli jsme tady. Někdy jsme teda měli stek na pastora, až to tam rozděl úplně, to jako všecko bylo špatně, ale jsme tady. Rozumíte mi? Někdy to máme drsně, už zase to mluví určitě o mně. Ale Boží slovo vždycky bude mluvit o tebe. Amen. Rozumíte? To bys nesměl nikam jít. Bratři, já nechodím do církve. Proč? Protože kamkoliv přijdu, všichni o mně mluví. Ne, Boží slovo mluví o tobě. A když Boží slovo o tobě mluví, tak je to dobře. A? Víš, bratři, já nechci chodit, protože oni jak ty kazatelé, to je hrozný. To je hrozný. Jako co si dovolují, co si vůbec myslej? Jako si myslej, jako že nehřeším, nebo co? To nejde. Kazatel je tak povolaný, aby já nesl slovo. Podívejte se na Mojžíše a podívejte se na další, ty, který nesli Boží slovo, na proroci. Byli jasný a přísný. Proč? Protože je Bůh chtěl zachránit. A když tvoje dítě neslyší normálně, no tak k němu přijdeš a halo, prober se, vypni, chci ti něco říct jako táta nebo máma. A když neposlouchá, no tak ho vohneme a nasekáme mu na zadek. Pak nás chvíli bolí srdce, protože brečí, ale my vidíme, jak se uklidní a pak k němu přijdeme a dáme mu lásku a vysvětlíme mu, proč dostal na zadek, aby příště to tak nedělal. A tohle je výchova, kterou Bůh dává i nám. Takže i když já jsem někdy přísný, nebo i když já třeba vám chci něco říct, to není proto, že bych tě chtěl chytat na šleskách. To je proto, protože chci, abys byl v nebi se mnou. Abys to se mnou stál a Pán řekl, Dobře, dobrý služebníku. Rozumíte mi? To přeci je Boží slovo, takhle je to napsané. A je důležité, abys bratře a sestru věděl, že si ti Ježíš vezme sebou. Wow. Amen.
Vědí to všichni, víte to všichni vy, že Ježíš vás vezme sebou. Víte, my nedokážeme si představit, nebo nějak třeba nemáme na srdci, nebo jako tom potenciálu našem, že se to fakt může stát i dneska. Že se to může stát zítra, my nevíme, kdy Pán Ježíš přijde. Já jsem minule kázal a říkal jsem, že když jsem se modlil, tak jsem cítil, jakoby, že ještě není ta tečka, víte, jakoby ještě není hotovo, naše děti, naše sourozenci, za ně přeci bojujeme a chceme, aby šli s námi, takže si ještě říkám, ale říkám, že to nevíme, protože Pán Ježíško to neví nikdo, jenom říkám, že ještě nějaký čas, ale víte co, to může být během zítřka a všichni jsou spasení. Přijde Duch Boží na naše děti a zítra večer budou všichni číst pokání. Hmm. Jenom tak říkám, ano, proto říkáme, my nevíme, jaký má Bůh plán. My nevíme, kdy se otevře nebe. My nevíme, kdy nastoupí Antikristus. Všechno, všechny věci a všechno, co vidíme, je příprava pro Antikrista. A už je to tady. Tohle je skutečnost. Když si vzpomeneme před 30 rokama, my jsme žili v takovém tom pokomunistickém ještě, lidi se ještě k sobě trošku měli, to nebyly mobily, to nebyly počítači a my jsme ještě jezdili na tábory a hráli jsme fotbal. No. Dneska jsem neviděl, že by někdo běhal jakoby z mladých lidí, to je všechno přes mobil. Když si chce zahrát fotbal, tak to hraje přes ty hry. Jo, opravdu to všecko upadlo, všecko to odešlo a dneska je velmi zlá doba. Dneska za chvíli budeme platit jenom proto, že budeme dýchat jejich vzduch. Já bych se tomu vůbec nedivil, jako. Protože dneska jsou takový nápady, a když jsem, bylo to předevčírem, byl jsem na svým modlitbě. Říkám, řeknu vám to, ano? A říkám, pane, to je opravdu, ten čas tady je. A říkám, ale já se divím, pane, že tak málo lidí přemýšlí, jakoby rozumně ve vládách, a tak říkám, že to s nás tak vydal. A víte, co mi pán řekl? Duch klamu vyšel na svět. Je tady duch klamu, který manifestuje svoji moc a my se jenom divíme, jak někteří lidi, kteří před rokem říkali něco jiného, dneska říkají úplně něco jiného a vůbec nemají svědomí, že tamhle mluvili něco jiného. Že lidi, kteří vyznávali něco, vyznávají dneska úplně něco jiného. Že lidé, kteří vědějí, že to je nerozumné a že to vůbec nemá souvislost a tvrdějí to a jdou přes mrtvoly, jak se říká. Duch klamu. Duch klamu ovládl tento svět. Díky Pánu, že máme Ducha Svatého a že můžeme vidět ve světle. Díky Pánu, že jsme křesťané, jsme zachráněni. A je to na nás, aby my jsme mluvili k těm lidem. A proto to je možná to, co bych vám ještě teď chtěl říct, cítím to z ducha. Bratře a sestro, všichni, kteří jsme křesťané, kteří jsme spasení, máme teď jednu povinnost. Jsou kolem nás příbuzné, děti, kamarádi. Musíme se modlit, aby nám Pán dal milost jim říct o Ježíši, o světle. Oni jsou pod tím duchem klamu taky. Ale my, když jim řekneme Boží slovo, víte, co se stane? Duch Boží zasvítí. Duch Boží zasvítí a zjeví jim tu pravdu. To jsou, přemýšlejme. Přemýšlejme, přemýšlej doma, přemýšlej, říkají si, opravdu jsem na tom, opravdu jsem zachráněn, jsem spasen, činím pokání, vím, že Bůh ke mně mluví, cítím Boha, těším se, vím, že odejdu. Jestli to tak není, tak s tím je třeba něco dělat. To není jenom o křesťanství, to je o učednictví, to je o tom, že znáš Ježíše Krista. Pak tady zůstaneš v prázdném baráku a budeš bez manželky a bez dětí. A nebo opačně, děti, rodiče vám odejdou a pak je už pozdě na to volat. Pane, ale my už teď už věříme, co nám ty rodiče říkali. Děti si z toho dělají legraci. Ale pak rodiče budou v nebi a děti tady zůstanou. A přeberte si to a přemýšlejte o tom. Tohle opravdu je taková burcující doba. To není jen tak, tohle to všechno se neděje jenom tak. Skutečnost. Tohle nám proroci napsali před několika tisíci lety do detailu, co se stane. Když se podíváme jenom na proroctví o Pánu Ježíši ve starém zákoně, jaký detaily jsou napsané. Jakože mu nebudou zlomeny nohy. Jakože uvidí, koho probodli, že bude kopí. To jsou detailový. A
ty vykladači Biblii řekli, že to, co je o Ježíši napsáno v detailech proroctví, přes nějakých x stovek, staletí naspět, že aby se někdo mohl do toho přesně trefit, tak je to, jako kdyby si hodil jehlu do kupy sena a zavázal si z očí a vytáhl jí. Taková je pravděpodobnost, protože všechno, co se vyplnilo na Ježíši, je do detailů. Ten, který se mnou jedl chléb, pozdvihl proti mě paty, Jidáš. A můžete to číst ve Starém zákoně, kde to vzali ty lidi. To znamená, že tady je někdo, kdo to všecko řídí. A proč ďábel má takovou moc? Protože mu to lidi předávají a předali. Ježíš mu to vzal naspátek a my to teď zabíráme zpátky. To je jenom, aby jsme to věděli. A věděli, že Bůh je s tebou. I kdyby se matka a otec na tebe zapomněli, já, Hospodin, tě k sobě přivinu. Žalm 27.10. Bůh je láska, miluje každého člověka. Jestliže někdo miluje, co je napsáno toho i trestá, neboli šibihá je napsáno v jiným překladu. A tak to, co jsem dnes vám kázal, nebo to, co jsem dnes vám chtěl přinést, je to, aby jsme opravdu přemýšleli, bratře a sestro, že to není legrace. Tohle je skutečnost a přemýšlejte, jestli opravdu víte, že když Ježíš přijde, jdu domů, jdu. Nedrží mě tady nějaký ty šátky na nohách. Opravdu vím, zkontroloval jsem svůj život, že mě něco nemůže stahovat. Až budu pánu a něco mě bude tahat za nohu. Protože přijdeme jako nevěsta. A víte, když nevěsta, když víme, kolikrát jsme třeba u Honzu dělali svatby. A dokonce teď poslední svatba, oni i židle byli bílí. Celý byli bílí, oni je potáhli těma takovýma těma. Všechno bylo bílý, čistý. A nevěsta na ten den chce vypadat nejkrásnější z celého. Je to tak, ona se šperkuje, ona pořád je před zrcadlem, protože ten den je pro ní den D. Ona potřebuje vypadat krásně. A nevěsta je vždycky bílá, čistá. Nepřijde ušmudlaná. Ona si udělá přesně tu rtěnko, všechny detaily prostě. Ona musí vypadat krásně, protože jde ke svému manželovi a všichni vidějí, že se teď vdává a muž si žení. A takhle to bude s Ježíšem a my jako nevěsta musíme být čistý, svatí, bezpošvrny. Musíme se podívat do toho zrcadla, do písma Božího a mluvím spíše teď k ženám a všechny ty šmínky a všechno by to bylo přesné. Vlasy. My chlapi, nevím, co by jsme. Rozumíte mi? Podívat se na svůj život, jestli všecko v mém životě je tak, jak ta nevěsta má vypadat. Souhlasíte se mnou? Amen. Přemýšlejte o tom. Amen. Takže všichni řekli? Amen. Amen. Amen.